to my? Tomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem švorc. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morela? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přiřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takového. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a houf dětí? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tomi, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozený v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás holt naučí až život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a sama. Ohni, Paulie, tamhle je Tágo. Budeme v cajku. Hní sebou. Tak pojď. Kam to bude? Kamkoliv. Rychle. Mám tě na mužce. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevídeš. Nechci žádný potíže. Teď ti zrovna začali, jeď. Odkud se ty svině dozvěděli, že tam bude? Na tom nesejde. Teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Držte se, něco zkusím. Co to bylo za lidi? Ty se nemáš na co ptát. Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Julianyho most. No, dobře. Co ta noha, dobrý? Slidsky to bolí. Až se vrátíme, vzbudím doktora. Já nevím, možná to bude dobrý. Stejně se to dozví. Hele, vidím, že posloucháš, troškáři. Zakazuju ti to. Jenom vás vezu tam, kam jste si řekli. Tak, aby to bylo. Tak jsme u řeky. A kam to bude, až budeme za mostem? Už mě ty věčný otázky unavujou. Další! Do hajzlu! Znám nějaký zkratky, to je zpomalý. Je mi jedno, jak to provedeš. Hlavně se jim ztráť! Kriste, pane, že jsme je ale nasrali. Jeď dál! Za tohle nám kopáči, co to tady chystají, rozhodně nepoděkuju. Tak to jsou 3 káry. Kolik jich bylo u té výměny? 4? Možná 5? Jak ho znám, hned povolal další. Rozhodně to tak vypadá. Příště musíme vzít víc lidí. Mohli jsme to čekat. Až se o tom dozví šéf, bude z toho pěkný... Haha! Z volante to umíš, to ti musím nechat! Museli si zavolat posily. Je jich pořád víc a víc! Mimo naše území nás vyříděj, musíme zpátky k nám! A ten most je zvednutý, ne? Jo, to zvládnem. Co tu kurva děláme? Teď se hlavně drž a modli. Tak tohle je pro mě poprvý. Pro mě taky. Fajn, tak teď do malé Itálie. Šichta ti ještě neskončila. Tak tohle jsem nečekal. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklapnout. Proberem to v baru. Tak fajn, už tam bude. Zastav tamhle před barem. U Salieriho? Jo, přesně tam. Počkej tady. Na co? Chceš od Dona nějakou pozornost, nebo ne? malý odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaný. Určitě to bude dost. Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný, když budeš cokoliv potřebovat. Třeba peníze, nebo slušnou práci. Stačí se zeptat. Don na přátele nezapomíná. Jo, jasně, díky. A ještě něco. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál si v pokeru. A ty škrabance na autě. Jen ses snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. Tak se měj. Když jsem tu obálku otevřel, málem mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. No, ale neměl jsem zájem. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společného. Lepší být chudej a živej, než bohatý a mrtvej. Takže tehdy jsem prostě neměl zájem. Po té noci se Salieriho lidma jsem se vrátil do práce, jak to šlo. Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Hej, řidiči! Ano, madam. Jezdíte nebo se jen poflakujete? Jezdím, madam. Vždycky jezdím. Tak kam to bude? Kostel u svatého Michala a rychle. Opatrně, prosím. Já vždycky jezdím opatrně. Tak to budete první. Zpomalte, chcete nás zabít? Vypněte ten kravál, neslyším vlastní myšlenku. To je lepší. Jste hluchej, říkám, zpomalte. Takže kostel? To už je neděle. Všímejte si, prosím, cesty. Zastavte mi tamhle, u parku. Tak prosím, svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak si madam přeje. Bez rádia prostě řídit nemůžu. Tak, abych splašil další jízdu. galerie. A rychle, prosím. Jasně, rychlost není problém. Užíváte volna? Co je vám potom? No, nic, jen se ptám. Platím vám zařízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Jenže práce prostě není. Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte na pilno. Práce ale v poslední době fakt moc není. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít na pilno. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy? Mám tam obchodní jednání s kolegou. Ne, že by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jo, jasný. Zastavte před galerií. Díky. Tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozkutálí. Budu se snažit. Dneska je snad každá jízda na ovno. Tak snad ta další. Vypadáš na sračky. Já od 5 dělám. Na co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam pojedem? Malá Itálie, 21. ulice. Tak hele, já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby, a ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Dnes možná jsem měl radši jít pěšky. Dneska dobrý, Rito? Víceméně, ale mohlo by toho být víc. Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnul jenom proto, že jsem nalitý a nevím, co dělám. Ožralů cajti vidí spousty. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. Já je viděl jít i po lidech, co s tím nic neměli. No jo, když si myslíš, že z tebe něco vytřesou, najdou si cokoliv. Tohle město je skorumpovaná žumpa. To rozhodně. Ještě, že nemusím platit za opravy. Tak jsme tady. Zastav mi tady na rohu. A hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. Díky. To bych mohl. Bože. Jak se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? No? Pan Morelo má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď si budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za ním. Celé město je naše, nemáš kam utéct. Tak pojď, Dino, rozklepneme můj skořápku. Hej! Velká sleva, skvělá nabídka. Ten ožralej hajzlík mě pořád nechává čekat. Podívej. Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco Donovi? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To ne. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lou. Díky. To nestojí za řeč. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Jo. Tohle ho určitě bude zajímat.